Čaute lidi, vítáme vás u naší nové a současně první série. Jsme naprostí amatéři a točíme svoje první videjko a doufám, že se to chytne. Takže a už jsme se představili. Já jsem Mates a u mě se bude natáčet Battlefield 3 na multiplayer mod. A já jsem Dan a u mě se bude natáčet Mass Effect 3, taky mulťák. Možná, že i Minecraft, ale o tom ještě popřemýšlíme. A ještě si musíme přiznat, že Battlefield už máme dost rozehraný. Jsme level 11 pro upřesnění. Ale moc to teda neumíme, jo. Levely sice máme, ale neumíme to moc. A Minecraft taky, tam máme i VIP účet, ale Mass Effect 3 je pro nás úplná novinka, že bude to v objevování nových hry, takže to prosím vás pochopte. Teďka bude jedno video a potom asi měsíc bude pauza, protože se nesejdem. Každý jede úplně někam jinam, na výlety jezdíme a takovýhle, takže měsíc nic nebude a potom až budou zase videa. Teď to bude takový pilotní díl, takže dávejte lajky, no. A dislikey si nechte prosím vás pro sebe, a to by nám pomohlo jako. Takže budeme natáčet jen na jednom účtu a budeme se ve hraní střídat, je to nejlepší a nejrychlejší možnost, teda podle mě, protože bavit se nějak spolu, to by bylo zbytečný, prostě dodělávání, aby byl Dan slyšet, když já budu mluvit, prostě nevím, přijde mi to zbytečný a tak je to asi nejlepší. Bydlíme teda asi 10 kiláků od sebe, takže to není lehký se domluvit, ale on tady má babičku, takže tady je celkem často, řekl bych, ale já právě tam u nich nikoho nemám vlastně, takže, ale ještě tak se domluvíme, že bych něho třeba přijel na kole, nebojte se, o videjka vás neošidíme. Budeme se střídat po 5 kilech. A právě skončilo. No. To se like, že nás upojili. Takže budeme se střídat po 5 kilech. Nahrajeme jednou jsme nahrali takový dobrý skóre. Budeme hrát za ženistu, jelikož a protože má RPGčko. Za to dáváme yes, expediční jednotka. Za ženistu máme, no tak počkáme až toto. Proč sám tam objeví znova? Nevím. Jo a prosím vás, hrajem u mě na kompu, je to z toho důvodu, že mám docela dost dobrý komp a Danovi se ty hry občas sekají, ale ve hraní jsme dobrý tak asi na stejno. Možná, že já jsem lepší v tom Battlefieldu, ale to je něco úplně jiného. On hraje zase hry jiný, prostě hraje hry, které jsou pro něj tak akorát a mě třeba ty jeho hry moc nebaví, ty co hraje on. Třeba jako Mass Effect 3. Tu nevím, tam mě moc nezaujala, ale rád si ji zahraju a hlavně ji natočím pro vás, diváci. To se nebojte, že bych nás o to ošidili. Tak jdeme na to. Tak pojďme na to, doufám, že budeme dobře hrát a doufám, že máme hodně kilů. Jo a prosím vás, natáčíme frapsem, co jste si mohli všimnout, protože vy co znáte, tak si můžete všimnout FPSek. Videjka budeme upravovat v Movie Makeru, takže nevím, jak to bude kvalitní. A videjko se dostane na net tak přibližně dneska večer nebo zítra, protože musíme ještě dodělat logo a nějak si to tam přilepšit, aby jsme se prostě dostali někam mezi ty lepší let's playery. Musíme ještě upravit zvuk, naše hlasy, takže to taky bude chvilku trvat. Ale doufáme, že se nám to nějak povede, aby jsme nemuseli tu hru moc stišovat. A to je tak všechno, jo, a kdyby to viděl některý z lepších let's playerů, tak nám prosím vás napište, co děláme špatně, poraďte nám a pomozte nám v natáčení. Naše Facebooky budou v popisku videa, tak nám tam když tak napište, co děláme špatně a co dobře. A nebo Facebooky napíšeme na úvodní vstup, při začátku napíšeme Facebook asi do má titulek, aby jsme to měli lepší. Tak a teď jdeme hrát. Už to jsme teďka rozehráli, takže já teďka půjdu jenom 4krát, protože už jsem jednou cípnu. Já se teďka omlouvám, já si jdu na záchod, protože močák volá. Takže vezmeme si auto, neujížděj, pojďme. Takže teďka tady to je mapa. Jo, ještě něco o téhle hře. Tady si po asi 2 levelech budete mít určitě nějakou zbraň. Jsou tady mapy, přepojíte, jestli chcete si zahrát Battlefield 3 multiplayerku, tak se můžete připojit přes net, 4 net players
a tam se na to lehce připojíte. Mimochodem, stáli jsme to z Originu, můžete z ty hry stahovat z Originu, je to docela dobrý net, takže se vám můžete v pohodě stáhnout. Jo, a ještě hry se hrajou celkově přes Origin, že jste přihlášený na svém Origin účtu a má to pálíte přes Origin. Podle mě to mají dobře udělaný, akorát mě štve, že třeba Battlefield se spouští přes Battlelog. Nevím, proč neudělali nějaký úvodní menu nebo tak něco. Tady to je podle mě dost nesmyslný na hru takovýhleho formátu. Té hra je to fakt dobrá. Ale ten Battlelog mě trošku znepříjemňuje hraní, abych pravdu řekl. Nabíhá to děsivě dlouho. Ale hraní je fakt pohraníčko, to je hodně dobrý, musím přiznat. Ano, je. Hrajeme teda na tom společném účtu. A hráli jsme normální kampaň, ale pak nás napadlo, proč si nezahrát multiplayer, když už tady je ta možnost. A od té doby už jsme se ho nepustili a domluvili jsme se, že kampaň si zahrajeme jenom občas. Protože ten mulťák je prostě mulťák, to mě nikdo nerozkecá. Hraní proti jiným hráčům je magický. To je prostě stokalý a hlavně v kampani je strašně lehký někoho zabít. Tady to vám dá zabrat a spíš zabíjejí vás, než vy je. A to se mě právě na tom líbí, že to není tak lehký jako ta kampaň. No tak jdeme hrát a doufám, že se vám to bude líbit. Chvilku teda nebudem kecat, obzvláště já, když nebudu hrát, tak teda když budu hrát, omlouvám se. Když budu hrát, tak nebudu moc mluvit, protože já se pak nesoustředím na ostatní lidi, co běhají kolem mě. To je třeba jako když hrám přesně to TDUčko 2. Jak mám mluvím a řídím, tak bourám, kazím to, úplně prostě demence. Ale pak když to přestanu mluvit, nebo když takhle občas jsme s kámošema natáčeli, tak při mluvení prostě se hraje blbě. Mně osobně teda. Když nemluvím, tak se mě hraje asi tak 1000krát líp. No tak teďka jsme v nějakém tunelu, tady ta mapa se mi moc nelíbí, nevím proč, hrajeme jiný mapy, třeba Matějo jde, tobě jde ta s těma kontejnerama. No mě, abych pravdu řekl, jde asi tak nejlíp tahle mapa teda zrovna. Jo, ale tak sorry, no. Tam byl jeden. Tamhle stojí ho. na tom žlutém autě velkým. Tamhle nahoře stojí, vidíš ho? Tamhle stojí. No tak já jsem dělal jedno. Takže ještě 3, no. Podle mě je to dobrá hra, možná, že to je lepší než ta kampaň, ta multiplayerka. Možná, to určitě je lepší než ta kampaň. Sedej k severnímu stupatičku, jo a my teda už máme vysoký level, takže už 11. jsme velitelé týmu. Mimochodem, vlevo vidíte Matez High, to jsme my. To je jako naše jméno tam. To je naše jméno, protože to je moje nejpoužívanější jméno, takže kdybyste někde viděli jméno Matez High a zatím nějaký číslo, tak to jsem já. Protože já se většinou dávám na Matez High. A já se dávám na Dadapolis, nebo na Dada. A kdybyste za to Dada viděl taky nějaký číslo, tak to jsem taky já. Jo, akorát tady v Battlefield Multiplayer jsem si hele všimnul nějakého týpka, má Dada 4 a ty to nejsi. To nejsem já nemám Battlefielda, multiplayerku. On nemá ani vůbec Battlefielda. No ještě dvě. Ale ten by tě mohl ušetřit tam. Mohl, no ale on to neudělá. Udělá, hej, jsi kámoš. Jo, ale jako na Battlefield Multiplayer, což se mně líbí, že oni prostě přijdou a jsou to borci, oni přijdou, oživěj a klidně se i zabijou, jenom prostě aby někoho oživili. Protože oni za to dostávají body. Já jsem chtěl opravovat furt, Dan se mě smál. Za opravování jsme dostali skára a teď si tady libuje jak malý dítě, že máme skára, že se s ním chýlí jako prase. To je úplně jednoduchý s tím zabíjet. Jo a občas se omlouváme za prostý slova, jo, nekoukejte se na to malí děti, jo. A i tady ta hra je od 16, myslím, že je od většího věku, než máme my. Ale nepřijde mě moc brutální, teda jako... Sice v tom je střílení, ale rodiče a ostatní musí pochopit, že to je válka, že to není nějaká My Little Pony tempo, že to je prostě válka, pravá válka, řekl bych. Dá se to tak nazvat. No, teď jsem ho vůbec neviděl. Tak ještě jeden život a potom ještě. Moment, já se na chvilku odskočím, hned jsem spát. M249 mě sejmu, to je dobrá zbraň. Tady máme
Tady to Rexíka. Co ho jen? Minecraft taky. Tam chodím na Suncraft, na server. Jmenuji se Dada, jsem VIP. Takže kdybyste se někdo chtěl připojit, tak k němu, protože v Minecraftu je fakt luxusně dobrý. Mně třeba Minec vůbec nejde, já jsem zas dobrý v tom v Battlefieldu a v té DUčku musím říct, že jsem docela dobrý, no ale... Já zase Call of Duty docela. No pojď, už mě zabili. Počkej, hra ještě, já tady potřebuji něco jenom dodělat. No ostřelovat, že jo? No a ty mají vždycky výhodu na dálku. Ale já byl úplně u něj. Oni jsou docela dobrý. No, tak jdem. Jestli nás neuslyšíte přes tu hru, tak si když tak napište. A napište to do komentu, že to nějak zlepšíme. No, pomůžu. No, teď jsem někam naset. Se svezem. Ale tam teče něco zeleného. Vidíte to? Já jdu pěšky, tady to je pomalý, tohle. A kdybyste zoufali, že nevidíte naše obličeje a hodně jste si přáli vidět naše obličeje, tak si napište a my popřemýšlíme o tom, že bychom zakoupili webkameru a zkusili vám natočit nějaký ten let's play s našimi ksichtama, abyste vůbec věděli, jak vypadáme. A nebo se pak podívejte na Facebook. No, tam. Facebook je veřejný, nebojte se, dostane se tam každý, já přijímám všechny žádosti o přátelství. A když vám to dlouho nepřijmu, jak mi napište zprávu, viděl jsem tvůj let's play, zalíbil se mi, bla bla bla, nějaký jakýhle kraviny tam napište. Jo, tohle napište, no. A já vás přijmu, nebojte se, budu přijímat hodně, hlavně fakt. Ty vole! Kámo, ten tě už sejmu. Tak to je hajzl, pomstí mě, vole. Budu přijímat hodně, hlavně faninky, ale... ne, nebojte se, budu přijímat všechny. Ale hlavně si myslím, že je docela důležitý ten kontakt mezi tím hráčem a let's playerem. Tady to bude asi tak 16-15 minutový video. Když tam je to zelený nahoře. No. Co to je? Radioaktivní ten, třeba to bouchne, když to trefím. Jo, a budeme dělat trošku i kraviny, jo, takže jako nezlobte se. Třeba budeme hrát i Far Cryho a tam už, to je sice starší hra, ale budeme u toho třeba dělat kraviny. Far Cry 1. No, to má. A je to sice hodně stará hra, ale my z toho zkusíme udělat jakože trošku srandu. Nebojte se, nejsme zase takový suchaři. Kdybyste nás znali osobně, tak to pochopíte. Teď se omlouvám, teď mám zase škytavku místo kašle, jo, takže kdyby nějaký problém, tak prostě napište, nebojte se, fakt se nebojte napsat to do komentářů. Ty vogo, kde byl? Já vůbec nevím, hele, oživil tě, pojď. Teď si ho podám. Ne, on si ho podal tenhle. Tak já si podám tamhleto. Můžu tady si vybrát. Mně nevadí, on je oživí. No tak štěstí, tam jsou. To jsou dobrý ty lékárníci, to jsou borci, ty medici. Medici, jo, oni se ani nebojí položit svůj vlastní život za to, aby někoho oživili. No, protože oni, když, myslím, že my máme, že když opravíme vůz, tak potom získáme zbraně a oni, když asi léčí, tak dostanou taky zbraně. Takže to takhle má každá postava jinak. Kde je? Vůbec nevím. Tak bude nahoře. Já vím, že já potřebuji sundat toho nahoře. A oni mě ho už složili. Počkej, my jsme amíci? Jo. Ne, rusáci. Nevím, jestli prohrál nebo vyhrál, teď jsem se vůbec nekoukal na skóre. Prohrál. To je věčný stav, protože náš tým, řekl bych, že je většinou, že jsme nikoho nezabili. Jo, a prosím vás, kdyby si s náma chtěl někdo zahrát, tak napište a domluvíme se. Na Facebook napište. Domluvíme se, až tak si zahrajeme, jo? A nebojte se, nejsme zase tak dobrý. Skype určitě asi všichni máte.
takže by to šlo. Jak můžete vidět, tak jsme 20. což je docela úspěch. A Že máme jednou- level 12 už. No jednou jsme byli i 4., že se nám to povedlo. To se nám hodně dařilo, to od začátku už jsme měli asi 16 kg. Jo, no, já jsem dal těch 7 kg. Jo a se Skárem pro upozornění máme asi nějakých přes 110 kg 100%. Protože jsme navíc ještě dostali teďka nový zaměřovač, ten teda teďka zkusím, ale myslím si, že bude na prd, protože fakt hodně přibližuje. Takže... No, nevím. My jsme taky měli takový ten útočný zaměřovač, který mířil hodně dopředu, jakože přibližoval, jak se nám s ním hrálo blbě. To jsme si nechali tady ten, tak uvidíme na to. Tady ten je sice jakoby papírově slabé, asi za 50 zabití, už jich máme 100. Jsem myslel, že řekli světej. Dostali jsme to, ale zase s ním dobře míří jako. Mně se s ním třeba míří líp než s tečkou. Mně to je naprosto jedno, ale není mi jedno, když to jsou nějaký šuntový zaměřovače. s tím se Takový míří ty hodně kovový mířidla, Jo. s těma se nedá vůbec mířit, Mně se tak s tím se na míří to blbě. podíváme. Jo, to je klasický puškohle, tak to nechci. A ještě máme infračervený. Ale ten je blbej, protože na dálku, když jste od něj daleko, tak ho Tak ho vidíte černě. normálně černýho, jako když ho vidíte normálně okem, takže Takže to je... vůbec ho nevidíte. To je blbý takový. Jo, máme ty nový ty. Jaký v tom je rozdíl? Nevím, o tom se nekouká. Jo, je, dívej. Má tam šmouhy. Má tam hnědé šmoužky, asi se připokadil. Připokálil. Kál, teď už jdu, ne? Jo, a já jsem v 7, teď jdu do 8. Já jdu do 6. Dan jde do 6. Jdu do 6, tak jestli se na to někdo koukne, kdo chodí do 6, tak budu 6. Já jdu do 8 na bezručce, takže kdybyste někdo chtěl vědět, jak vypadám, tak přijďte na bezručku. A ne, já dám Facebooky, jak říkám, dám Facebooky do titulek a kdo bude chtít, tak prostě se klikne. Nevím, jestli se to videjko chytne, protože moc lidí už se nekouká na Let's Play z Battlefieldu 3 a nejsme moc známí. Vůbec. Teďka tohle je naše první, my jsme jako amatéři. Takže než se na to chytnem, tak si myslím, že to dá nějaký ten pátek. Jo, on ještě žije, já myslím, že je mrtvej. To byl za ním. Ale ne, já jsem jej trefil, jsem vám ukázal Jo. ten byl mrtvej. Já myslel, že jo, on má ten zaměřovač. To je... Tak já ho zkusím schválně. Jestli nebude v tunelu lepší. Ale ne, tohle jsem nechtěl. Tohle jsem taky nechtěl. A ještě můžu to udělat takhle. Zkusím to tak. Jo, dej tu míč. Ano. To míče na nic. A ono to docela oslepí, ta svítilna. Právě, ale... Svítil do očí jeden a ten druhý... Ten druhý mě zabil. Opravíme plot. A pistolí ten plot sice jde prostřelit a nic mu neudělá. Ne. Dobrý, proletělo to, nic nám to neudělá. Jak můžete vidět, máme M9 taktickou a Skára. Nikoho nevidím. Taky no. Blbě. Tady se válčí. Ten byl se mnou. To je prostě jaková panika. To se tak leknete, že vystřelíte i po svým, když vám tam běhne. No, protože to někdy se vám to neobjeví, jestli je s náma nebo to. Tady v tunelu se to docela hodí, řekl bych. Celá jo, no. Že tam nic nevidíte. Třeba jsme byli na mapě A on byl schovaný ve stínu a vůbec jsem ho neviděl a podříznul mě. To byl ostřelovač, máme tu omlouvám se.
Omlouvám se za kašel, ale s tím člověk nic nedělá. Vidíte, třeba na dálku, když se podívám na tamhle ty chlapy, tamhle vzadu, tak vypadají úplně normálně. Ale takhle na blízko, když do něj jdete, tak tady v tunelu se to docela hodí. Kolikrát ještě? Ještě 3krát. Dobře. To byl nepřítel dost slušně zabit. Až budou ty další let's playe, tak ty třeba budeme točit taky docela dlouho, tak se nedivte, to bude divný styl hry, jestli budeme unavený. To teďka to teda natáčíme ne moc dlouho, je 2:45, což je docela dobrý čas, ale Předtím jsme se ho zkoušeli jako na nečisto a bylo... moc nám to nešlo, blemtali jsme kraviny. A kolik bylo? Bylo 3 nebo 2 hodiny ráno. 2:30 ráno, myslím, No. že bylo. A teď To nám to vůbec nešlo moc. teda vůbec nevím, kam mám jít, kde jsem. Takže nejdou ty buldozery. To je ano. To bych sval. Vidíte člověk a je vidět normálně, až když se přiblíží. Omlouvám se, teď se mě to trochu seká, když natáčím, tak se to seká, vůbec nevím proč. Ale jenom při zaměření. Když zamířím a natáčím, tak se to seká, jinak ne, jinak je hra dost plynulá. Je no. Jedeme na 25 FPS, to je docela dobrý. Mezi 20 a 25, což je docela dobrý na Battlefielda. Střílečky jsou sice lepší na víc, třeba na 50, aby to bylo plynulý, protože je to dost pohybu v tom, dost rychlejch pohybů, ale to by můj počítač fakt jako nepřehrál. To uvidíte, teď ho vidím normálně, úplně. Jak dlouho už točíme? Jo, tak to nevím. Videjka budou prosím vás 4hodinový, jo. Zhruba. Jo, protože jak asi až tahle hra skončí, jak to típnem, nevíme. Možná jo, rozloučíme se s váma asi. To bude ještě máme přes ty vole. Nějak 100 kilů ještě. To zabilo se všechny, ne? To byl tank totiž. No třeba sám blbě lehnu vedle toho tanku. Takže já jsem umřel 3krát. Takže jo, já asi budu rád jenom chvilku, protože já chci půl hnedka. Hej kámo, zásah do tanku. Jak fakt. Jo. Nebo jak jsme předtím vyřezovali ty vozidla těma raketama, jak to mělo tak viděl jsi to, Viděl jsi to, jak mě sundal. A ono to taky trochu oslepí ten laser. Musím říct, že ten zaměřovač, s tím mě to moc nejde, asi si dám zpátky tamten. Nevím, jak s tím budeš chtít hrát ty, ale Jo, je lepší tam ten. já si nechám tenhle a tady dám má těžkou hlaveň, která... A nebo si dáme tlumič, teďka nestřílíme na takovou dálku. Jo, tak dáme to. To vypadá trochu, se mi to víc líbí s tlumičem. No mě právě vůbec, ale je dobrý, takhle to vypadá hrozně. No jako ze strany, že víš to. Jo a máme foregrip na tom. Jak někdo říká stabilizátor, nebo jak tomu říkají. Laser to byl rozdíl. Že ne. To co tam jako... Já mám už poslední úmrtí, jestli chceš, tak asi budeš hrát s tlumičem nebo bez. To je jedno. Já ti to jenom přepnu na to. To bych si dal bez. Teď jo, já ti to vypnu, dám ti tam těžkou hlaveň. Do toho vrzání židlí se... Dost omlouváme a zkusíme to jak zredukovat v tom Movie Makeru, tam by to mohlo jít. No sorry. A ještě se musíme rozhodnout, jakou uděláme úvodní scénu, jestli nějaká je, jestli nějaká bude. Ale mohla by být. Ano. By mohla. Teď
ti vždycky oslepí, když ta kulka přiletí, tak to že to máš zamlžený. Se mi zdá. Ona tě trefí, že? No, máš zamlžený, o tom blbě. Ty tam budou. Vím, já tam radši nejdu, nevím. Zůstaň tady, tak to tam napal s maškou. Pozdě. Hele, my jsme pořád velitele, každou hrou, to je dobrý. Co jo, to už jsme vysoký level. Máme, no. Tak teďka jim to tam napalím s maškou. Zim bulby vyletí. Jo, a prosím vás, to hra Smav, ale je to teda zbraň Smav, ale my říkáme smažka. Protože teď jsme jí říkali šavka, než jsme si všimli, že to je M. A asi vypadáme jako úplný kroplové, ale prostě v zápalu hry člověk neřeší, jak se ta zbraň jmenuje. To je vůl. Já to trefil do stěny, že jo? Ne, ty jsi to trefil do toho chlapka, co stál před tebou. Slyšel jsi to jako úplně. Teď to snad do něj netrefím. Hele, už se mi jde tank, hej. Třeba tam někdo měl s někým party, jsem slyšel ten zvuk. To bylo hezký. Teď já mám zablokovat. Jo, autem. To bylo, no, asi tank. Ty odsad mě trefil. To bych chtěl vrtulník, to tam přeletět k ním. To by se snad dlouho nevydržel, když vidíš ty snipery, co tady jsou. Už jsem 3krát, nebo kolikrát. Ale tady to je dobrý se rozchovat. Jo, jdu opravovat toho. Nepotřebuje. On opravil. Auto. To oprav, ale co nejrychleji. Kdybychom zahřeli tu nádrž a ta vybouchla. Jo, a když zahřejete rakety, tak ty explodují. Takže si dávejte bacha. A už hoří. To je ready, už je ready. Ještě ne. No, skoro. Tady něco hoří, takže ne? Pak jen se měl odstřelovač. Ahoj. Já to projel jsem! Mám to pomíši, jo, hej. Já někoho mám ve vozidle, jo. Jdeme. Jsme na jejich území. A hra skončila, takže se s vámi loučíme. A doufáme, že si zkouknete toto videjko a že dáte nějaký ty lajky. Takže za měsíc nashledanou. No, za měsíc. No, tak natočíme další videjko, jo, třeba. Tak ještě čus! A nebo se ještě koukneme, co máme. Jo, přesně. A teď čus! A uvidíme se u dalšího videjka.